Necelý týden před uzávěrkou přestupů dorazila do Česka další posila do rytířské obrany. Po 15 hodinách letu se na pražské Ruzyni objevil druhý Američan v historii klubu, Luke Snuggerud. Dobře se cítím, dobře. Už jsem byl na ledě včera po letu, který trval asi 15 hodin. Byl jsem rád, že jsem si zabruslil a dnes už byl na ledě s týmem. Hned po příletu si sám řekl o účast na odpoledním dobrovolném tréninku a druhý den už plnohodnotně trénoval se všemi rytíři. Už ve středu ho totiž čeká první ostrý start proti Porubě. Cítím se na zápas plně připravený. Posledních 8 měsíců jsem jen bruslil a trénoval, takže na zápas se moc těším. Jsem hodně nabuzený. A že se hraje už zítra? No co, tak se hraje zítra. Tak jako tak jsem nabuzený připojit se ke klukům. Snuggerud si zahrál v Ebellize, v Norsku a nejdéle působil v American Hockey League. 25-letý obránce pochází z hokejové rodiny. Jeho strýc Dave Snuggerud hrával v NHL a v dresu americké reprezentace se na mistrovství světa i olympiádě trefil do sítě Československa. O tom popravdě nevím, ale je pravda, že naše rodina je hokejová a já odmala dostával spoustu rad, a to zejména od mého táty. Rozvíjel jsem se díky oběma. A během prvních minut na Kladně se Luke rychle rozkoukal a naučil se i první české slovo. I learned děkuji yesterday. I think that's about it. I don't even know if I pronounced that right, but yeah, děkuji.